Zlínaní máme za sebou a teďka míříme ještě na prohlídku centra Bratislavy a potom už míříme do Maďarska. Tak jo, Bratislavu máme za sebou a teďka už míříme do Maďarska. Musím říct, že Bratislava je moc pěkný město. A na to, že je to asi tak úplně stejně velký jak Brno, tak je to teda mnohem hezčí. Tak jo, teďka jsme se nějakou dobu pokoušeli dohnat nějakého slovenského závodníka. Nepovedlo se to, je tady strašný vedro, tak já jsem skočil tady do řeky, je tam krásně čistá voda. Našli jsme moc hezkou přehradu, je docela čistá voda, tak snad to bude dobrý. Před Maďarskem jdeme ještě nakoupit nějaký jídlo na dnešní večeři a pak už do Maďarska. Právě jsme vyjeli z Bratislavy, ujedeme 100 metrů a jsme v Maďarsku. Magyarország. Jsme
na hraničním přechodu mezi Maďarskem a Slovenskem a za chvilku dojedeme na trojmezí Maďarska, Rakouska a Slovensko. Jo, ale tady ty rozpadlý, opuštěný místa jsou docela pěkný. Jsme na trojmezí. Jsme tady. Tady Slovensko. Maďarsko. Rakousko. Tak jo, už jsme dorazili na místo, kde dneska budeme spát. Je to sice kousek od silnice, asi takovej 10 metrů, ale tak hold riskujeme svůj život a život svých kol. Na večeři jsme si nakoupili ještě na Slovensku nějaký těstoviny s tuňákem a s kečupem, takže teďka půjdeme postavit zase plachty, stejně jako předevčírem, no a potom už si půjdeme uvařit nějaký jídlo a najíme se. Jdeme spát, už je asi tak 10 hodin večer, najedli jsme se a je to tady dost adrenalin, protože tady jo. Asi 10 metrů od nás jezdí auta, takže se vždycky musíme schovat, ale máme superový přístřežek, takže dobrý.